skok přes švihadlo, kliky anebo uběhnutí 1 kilometru. To jsou jen některé z disciplín, které museli absolvovat malí sportovci v Lanžotě. Počátkem dubna se zde uskutečnilo okresní kolo od znaku všestrannosti. Soutěž je určena pro děti od 10 do 15 let a dává si za cíl komplexní sportovní rozvoj žáků. Tento projekt založili 2 olympijští vítězové v 10 boji, byl to Robert Změlík a Roman Šebrle. Byl to vlastně dříve odznak všestrannosti olympijských vítězů a ten cíl byl tak zvýšit vlastně fyzickou zdatnost dětí na základních školách a všeobecně teda v naší České republice. V letošním roce máme jubilejní 10. ročník, takže není to taková ta rychlokvaška, ale je to doopravdy projekt, na kterém se dlouhodobě pracuje. Snažíme se, aby se neustále vyvíjel a rozvíjel dál, což vlastně k čemuž přispělo i to, že jsme se stali součástí vlastně, nebo že jsme spadli pod Český olympijský výbor, takže máme za sebou velkou organizaci, což je úplně úžasné a velkou podporu. Dneska jsme tady měli okresní kolo od znaku všestrannosti, odkud se teda už postupuje do krajského kola. Postoupili první 2 nejlepší družstva plus 2 jednotlivci z každého ročníku, pokud nejsou součástí postupujících družstev. Vlastně krajské kolo se bude konat v Brně na konci května a odtamtud se potom postupuje na republikové finále, které bude také v Brně. A kde už chceme, aby to pro děti, které se tam probojují, aby to už bylo nejenom o tom závodění, ale aby to bylo i za odměnu, aby odtamtud odcházeli plní zážitku a dojmu a vykládali o tom právě svým kamarádům, které by to namotivovala k tomu, aby právě trénovali, aby měli tu možnost se třeba toho republikového finále zúčastnit v dalším roce. Okresní kolo jubilejního ročníku hostila základní škola v Lanžotě. Dnešního kola se zúčastnilo 5 škol. Začnu z vrchu. Základní škola Slovácka, základní škola Komenského, základní škola Navaltické, my, základní škola Lanžot a základní škola Popice. Zapojení jsme z jednoho prostého důvodu, protože já jsem jednak garantem toho projektu pro základní školu Lanžot a vlastně tuto soutěž děláme už 5. rokem. Není to jenom o znak všestrannosti, ale je to vlastně celorepublikový projekt Českosportu, takže my už jsme 5 let zapojení a chceme mít výsledky, děcka sportuje, chceme děti přitáhnout ke sportu. Snažíme se, aby děti, které projdou jak okresním, tak krajským kolem, tak aby měly splněny všech 10 disciplín odznaku všestrannosti a tím pádem mohli dostat některý z odznaků všestrannosti, které můžou být buď diamantový, zlatý, stříbrný nebo bronzový. Takže v letošním okresním kole byl 5 boj, kde děti šly trojskok s nožmo z místa, švihadlo po dobu vlastně 2 minut se střídají 4 styly. Dále to jsou kliky po dobu 2 minut, s tím teda, že nechceme, aby děti klikovaly 2 minuty, ale aby si dokázali rozvrhnout síly a za 2 minuty vlastně udělali co nejvíce kliků. Pak to byl hod medi cymbálem vzad přes hlavu. No a 5. disciplína byla vlastně volitelná, taková vytrvalostní, kde si děti mohly zvolit, jestli poběží kilometr, anebo budou driblovat po dobu 2 minut mezi kužely. A dětská sír.